Pane Frťáho, Teplice jsme v prvním utkání přípravy porazili 1-0 s výsledkem a hlavně s prvním poločasem asi musíte být hodně spokojený, že jo? Já jsem spokojený s celým zápasem, s celým zápasem, protože Teplice jsou kvalitní soupeř a myslím si, že to byl výborný zápas s dobrým koncem pro nás, ale každopádně z jedné vlaštovky se leto nedělá, nebo jaro, ale dobrý, dobrý po všech stránkách utkání. Nebyl jste až překvapený po tom týdnu přípravy, jak vlastně to docela šlapalo v těch kombinacích, že, že, že ta že nevázla nijak žádná souhra? Když mám být upřímný, tak byl, protože ne, že bychom nějak extrémně těžce trénovali, to vůbec ne, ale byl jsem rád, že kluci dokázali i, i hlasem se pozbudit a organizovat a to je to, co po nich vyžadujeme neustále, i když jsem jim zdůrazňoval v kabině právě odchodem z Broží, že potřebujeme někoho, kdo tady tu jeho roli na sebe převezme. Já jsem fakt rád, že je bylo slyšet a i vidět. Goldal dal Pavel Dvořák, který vlastně měl ještě i další šanci. Je to, je to, to jsou to ty jeho kvality, kvůli kterým vlastně oně usilujeme o jeho příchod? No tak nejenom Pavel, já si myslím, že všichni čtyři kluci, kteří dneska se představili, tak ukázali ten svůj potenciál a vlastně ty schopnosti, kvůli kterým jsme je chtěli do týmu, takže mm, jsem, jsem spokojený. Nejtěžší pozici z nich měla asi Honza Záviška, který nastoupil vlastně na, nebo přesunul se na druhou stranu, než na, jako je zvyklý, ale taky to zvládl docela se ctí, ne? Jo, tak uh, Honza je zkušený hráč, tam je to zase o tom, aby se má našli společnou řeč a mm, bavím se s ním, oba dva víme, že jeho prioritou je útočná fáze, ale pro jeho cennější nějaký projev musí, nebo měl by myslet i na to, že ve fotbale se musí bránit a dneska ukázal, že umí si s tímhle poradit, ale, ale, uvidíme, je to první přípravný utkání, který jsem rád, že hlavně že zase klasicky, že se nikdo nezranil a zítra si odpočineme a pondělí jdeme na to. Ještě se tam, jak je, cena, jak je cený čistý konto pro tak mladou obranu, pro tu trojici, kterou, kterou jsme postavili? Tak obrana je sice mladá, ale my už jsme s touhle obranou dohrávali víceméně minulou sezonu. A dneska znova dokázali, jestli to je tři, čtyři, je systém, to vůbec e, neřešíme. Důležité, aby tam byla organizace, komunikace, zajišťovaný všechny tyhle věci, které k té obrany fázi patří. A jsem rád, že si dokázali, věřím dneska i proti takovým hráčům, jako je Řezňa, Moulis, Kuba Mareš, že jsou schopni to zvládnout.